dnešním magazínu zjistíme, jak čeští vědci přispívají k záchraně historických památek Mosulu. Nahlédneme do laboratoře pro zkoumání historie země, zastavíme se nad tématem bezpečnosti nanomateriálů pro člověka. Město Mosul, druhé největší irácké město, je od roku 2014 okupováno teroristickou organizací, takzvaným Islámským státem. Svoji bestialitu a brutálnost projevil jak na místním obyvatelstvu, stejně tak postupně likviduje mosulské historické památky. Náš projekt se nazývá Ohrožená architektura města Mosulu. Vznikl jako reakce na bezmoc, kterou jsme pociťovali na základě mediálních zpráv, které opakovaně v červenci 2014 přinášely svědectví o ničení těch nejcennějších historických dominant města Mosulu. Náš dlouhodobě kooperující tým, skládající se z historika, z archeologa a specialisty na satelitní snímky, byl vlastně svým způsobem předurčen k tomu se začít Mosulem zabývat. Badatelé pro svůj výzkum používají především satelitní snímky a dostupnou fotografickou dokumentaci jednotlivých historických objektů, které jim prostřednictvím vizuální analýzy a zpracováním na bázi fotogrametrických metod dopomáhají k následné rekonstrukci stavby a vytváření 3D modelů. Samotné lokality tak zpracováváme do podoby vlastně mapových vrstev. Každá ta vrstva tak představuje určitý typ těch památek. Základní typologii máme rozdělenou na vlastně muslimské nebo islámské stavby, dále křesťanské stavby a stavby profánního charakteru. To mapování veškeré probíhá v prostředí tedy geografických informačních systémů, v podstatě v různých softwarech, které nám dovolí jak tedy zpracování těch satelitních snímků, tak jejich následnou prospekci a interpretaci. Výstupem poté jsou vlastně, dá se říct, mapové portály nebo webové portály, konkrétně, které jsou tedy zaměřeny na už vlastně prezentaci těch našich výstupů, našich získaných informací. Projekt Ohrožená architektura města Mosulu je jediný svého druhu. O data stále stojících historických staveb projevily zájem i americké jednotky, které začaly operovat při ofenzivě na Mosul. Snahou je a bude zachování vybraných historických památek. Součástí projektu je i uvedení stejnojmenné výstavy, která bude otevřena od 7. února v Galerii věda a umění, nacházející se v hlavní budově Akademie věd. Jak se utvářely části zemského povrchu? Jaké je stáří hornin? To jsou otázky, které provází badatele z Ústavu struktury a mechaniky hornin. K odpovědím jim dopomáhá metoda zvaná termochronologie. Tato metoda, jak již teda napovídá název, termochronologie, termos řecky teplo, chronos jako čas, nám vlastně pomáhá zjišťovat termální historii hornin. Pomáhá datovat, kdy určitý minerál prošel určitou teplotou nebo schadl pod určitou teplotu. A toto nám potom pomáhá vlastně při rekonstrukci geodynamického vývoje toho, co se dělo na zemském povrchu. Und wir interessieren uns für die letzten 50 Millionen Jahre. Alle Prozesse, die wir datieren und für die wir uns interessieren, müssen wir mit niedrigeren Temperaturen arbeiten. Also alles bis ca. 10 Kilometer Tiefe in die Erde. Das hat etwa 200 Grad Celsius. Also wir datieren niedrigtemperaturen. V termochronologii se nachází mnoho způsobů, jak změřit a určit stáří hornin. Jedna z metod se nazývá heliové datování hornin. Heliumdatierung ist die niedrigste Temperaturmethode. Die fängt bei 40 Grad Celsius an etwa und man kann bis zu 200 Grad datieren, je nach Mineral, was man benutzt. Und Heliumdatierung bedeutet, wir messen das Helium, das produziert wird in den Kristallen. Das wird produziert durch radioaktiven Zerfall. Radioaktivním rozpadem uranu a thoria vzniká helium se dvěma neutrony a dvěma protony. A právě díky heliu mohou následně badatelé změřit a určit tak stáří hornin. Čím více helia je v hornině naměřeno, tím je totiž stáří horniny větší. Wir benutzen hier in Prag das Alphacron
Und das ist das modernste und einfach beste Helium-Datierungsgerät, das es gibt momentan. Der Vorteil von dem AlphaCron ist vor allem, dass es automatisch funktioniert. Měření lze například využít při datování vzniku vulkanických erupcí, pohybů na tektonických zlomech nebo dokáže odhalit teplotní historii například sedimentárních pánví, což může být využito v naftovém průmyslu. Na půdě Akademie věd se uskutečnila konference k příležitosti oslav založení časopisu Naše řeč. Tento časopis oslavil 100 let, a tedy i konference se nazývala 100 let naší řeči. Časopis Naše řeč byl založen roku 1916 a pilotní číslo, to první číslo prvního ročníku, vyšlo už 1. prosince 1916. My slavíme stý ročník proto, že vyročení má ten časopis až v roce 1917. A když počítám, tak se nemohu nějak dopočítat, jak to, že slavíme sté výročí právě letos. Je to proto, že časopis měl v jednom roce, roku 1952, prodlevu. Vycházel do roku 1951 vždy v 10 číslech, která měla takovou sešitkovou podobu. A od roku 1953 pak začal vycházet už jenom 5x ročně, ale v číslech rozšířeného obsahu. Časopis byl založen 3. třídou České akademie císaře Františka Josefa pro vědy, slovesnost a umění. Přinášel obecné úvahy o českém jazyce, o jeho vývoji a o jeho směřování. Naše řeč svého času byla periodikem opravdu natolik významným, že přispívala ke kodifikaci. Naše řeč měla ty ambice, že opravdu říkala, co je správně, co není, a redaktoři pranýřovali některé jevy, ale byla to opravdu doba, kdy jazykovědci žili tou myšlenkou: pomozme českému jazyku, ochraňme ho, musíme být tříbitelem, vzdělavatelem českého jazyka, a snažili se tu češtinu ochránit, očistit. Kromě důstojného oslavení stého výročí, které konference představovala, zároveň byla prostorem pro živou diskuzi o jazyce, o češtině, o řeči. Nanotechnologie mají bezesporu velkou budoucnost. O bezpečnost jejich použití se stará tým doktora Topinky z Ústavu experimentální medicíny Akademie věd. Naše oddělení genetické toxikologie a nanotoxikologie se historicky zabývá vlastně znečištěním ovzduší v České republice, ale i v mezinárodních projektech máme různé aktivity. A tímto způsobem jsme se vlastně dostali k bezpečnosti nanotechnologií zhruba tak od toho roku 2012, kdy se snažíme získat relevantní výsledky z hlediska možného působení nanočástic na lidské zdraví, což je velice podstatné, protože ten rozvoj těch nanotechnologií je tak prudký, že vlastně ty možné nežádoucí účinky a jejich studium trošku zaostává za vlastním využíváním nanotechnologií. V prvé řadě je potřeba říci, že těch nanomateriálů je tolik, že solidní prozkoumání jejich toxicity je skoro nemožný úkol, ale je možné identifikovat některé jejich vlastnosti, které jsou pro tu toxicitu určující. Čili my se snažíme o tento přístup zejména. To znamená, že nejprve ty částice podrobně fyzikálně chemicky charakterizujeme a pak studujeme různé typy toxicity. A pak se snažíme nalézt vztah mezi tou toxicitou a těmi fyzikálně chemickými vlastnostmi těch částic. Oddělení doktora Topinky se hlavně zabývá genetickou toxikologií, jejím působením na genetický materiál a důsledky, které má na lidské zdraví. Tak my máme to štěstí, že jsme vytvořili velkou vědeckou infrastrukturu s Ústavem fyzikální chemie a s dalšími pracovišti Akademie věd a vysokých škol, které se zabývají vlastními nanotechnologiemi, a my jsme to pracoviště, které tam zajišťuje vlastně to studium té bezpečnosti a toxicity těch materiálů, který oni vyvíjejí, ale nejen to, my vlastně sloužíme jako infrastruktura i pro průmyslové podniky a další vědecká pracoviště, pokud mají zájem ty svoje nanomateriály, které vyvíjejí, otestovat. Jedním z posledních evropských projektů, na kterém se pracoviště podílelo, byl takzvaný nanorek. Zúčastněny byly všechny země Evropské unie, které se snažily najít obecnou legislativu pro nanomateriály.
Česká knižnice je edice, kterou v současné chvíli vydává Ústav pro českou literaturu Akademie věd ve spolupráci s nakladatelstvím Host a zejména s původním vydavatelem nadačním fondem Česká knižnice. Je to edice, která v podstatě jako jediná dnes na našem knižním trhu představuje českou klasickou literaturu od počátku, to znamená od středověkých legend, po vlastně literaturu současnou, zejména literaturu druhé poloviny 20. století. A jedním z těch svazků, které reprezentují tu, řekněme, moderní nebo současnou literaturu, je Kolářovský svazek, svazek přinášející trilogii básnickou a Prométeova játra. To vydání Prométeových jater je výjimečné v tom, že jeho text se výrazně liší od všech předchozích vydání, které mohli mít čtenáři v ruce. Ta předchozí vydání z roku 1990 a z roku 2000 vycházela z textu, který Jiří Kolář na konci 60. let připravil pro nakladatelství Československý spisovatel. A ten text samotný vzniknul ale v roce 1950. V té době nebyla šance na jeho vydání kvůli jeho výraznému zaměření proti komunistickému režimu. A v roce 1952 byl při domovní prohlídce u profesora Václava Černého nalezen a na jeho základě byl Jiří Kolář zatčen. Ten strojopis byl dlouho považovaný za ztracený. V roce 2012 na něj upozornil mladý historik Marek Suk a my jsme na základě tohoto nálezu připravili tu přítomnou edici. Jako příklad toho přepracování můžeme uvést zápis ze 24. ledna 1950. V té pozdější verzi, kterou už čtenáři mohli znát, se píše: kdo nepoznal na vlastní kůži, nemůže vědět, co je za zvíře člověk vyslaný jednou ideou, jednou lží. A to znění, které vydáváme my nyní, je podstatně rozsáhlejší. A kdo nepoznal na vlastní kůži, nemůže vědět, co je to partajní zrůda, kdo jsou štolové, a to jsou kostelní myši proti potkanům nahoře, co je to člověk, který umí jen poslouchat a chce mít za to moc, slávu za to, co je nemožné v čestném, normálním životě, co je za zvíře člověk vyslaný jednou ideou, jednou lží. Obzvlášť v té deníkové části jsou Prométeova játra svědectvím o tom drtivém tlaku, kterému byli intelektuálové umělci vystaveni právě v totalitním režimu a o vlastně neobyčejné síle to vzdoru, kterou vlastně Kolář a jiní umělci vlastně prokázali a jak obstáli tváři tvář tomu obrovskému tlaku. Uvedenou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, ve kterém roce vznikl text Jiřího Koláře Prométeova játra. Za A 1950, za B 1968, za C 1984. Odpovědi zasílejte do 20. února 2017 na číslo 731 683 972 formou SMS ve tvaru písmeno odpovědi, jméno soutěžícího, bydliště. Hello! A mohl bych vypadat například takhle. Nebo takhle. No a dokonce i takhle. No jasně, vidíte mě přeci díky světlu. Víte, že například banán není žlutý a jahoda není červená. A buďte pořád full power.